Dobrý den, vítám vás na dnešním Worldpexu. Dnes tu máme opuštěnou vodárnu. A dneska si ji spolu projdeme. Co máme? Tak, teď se to projdeme spolu. Máme nějakou místnost. Nevím absolutně na co to sloužilo. Dobrý den. Zdravím nový příchozí. Tak. Tady nějaká díra dolů. My se půjdeme kouknout do sklepa. Koukám, že už nám to tu vyschlo, takže se tu můžeme projít. Nevím, co bylo, asi na úpravnu vody. Já sebou nemám baterku, takže to moc neuvidíte. Já jsem nepočítal s tím, že půjdu na Worldpex dneska, takže bohužel budeme to muset dát bez baterky. Tak, teď jsme ve sklepení nějakým. Koukám, že tady není moc signál, takže tady to bylo dřív vytopený, tady to vytopila voda, když byl povodně, takže všechen bordel je tady. Já jsem si nevzal sebou respirátor, takže ten hnus dechám. Fuj. Fuj, to je hnus. Zdravím nový příchozí. Dnes tu máme Worldpex, opuštěnou vodárnu. Teď jsem si chtěl hlavně projít sklep, jak to tu vypadá. Jo, plus ještě kouknem sem, nevidím, co je. Koukám, že to je docela rozlehlý tady. To jsem ani nečekal. Ale máme plus to. A nevím, jestli půjdu, protože
No nic, jdeme nahoru pomalu, ale nic zajímavého není. Čauky, čau. Vítej na... Tak. My si musíme hlídat, teď se to pode mnou nepropadne. Tady. Zdravím. Jo, dáme duel. Ale teď ne, Jo, já jsem na Dexu. Jo, tak se omlouvám. A co děláš? Jsem v opuštěnej vodárně u Dex. To jako jsi tam šel kouknout, jo? Jo. To je lepší večer. No což to jo, no to má jenom atmosféru, to máš pravdu. Zkus to někdy večer, tam je, uvidíš. Já to chci zkusit, no, právě večer. Uvidíme, co bude. A odkud seš, prosím tě? Prosím tě, nezděluju, odkud jsem, jo, to se nezlob. Jo. A koukám, že máš malý děcko. Tam Jo, slyším. mám. A kolik mu je, jestli se smím zeptat? Prosím? Kolik mu je? Malýmu, nebo 8. malej. Jo, tak jestli nechceš žádat duel, tak můžeš tady klidně se mnou bejt, ale já fakt duel. Jo. Já bez baterky, takže super. Tam radši nechoď, vole. Může být díra, vole, zaučíš a je po tobě, vole. No já vím, no. Tak já tady všude vidím, kde jsou díry, ale... Já mám tady. A tady máš díru. Plus tady ještě jedna hluboká. Já si hlavně musím dávat bacha, nepřejdou policajti, víš? Proč by tam přijeli, to už by muselo být. No já totiž nevím, jestli nejsou tady kamery, víš? No tak co? Jsem urbexák, víš, takže... Může tam být akorát tak, nevím, no, fotopast. No, to může být. To může. Co tě to napadlo jen tak se jako kouknout, jo? Já se koukni na můj kanál. A ty chodíš takhle i nikam večer, jo? Cože? Chodíš i večer takhle? Ale ještě večer si ne. To ještě ne.
A já jsem si vzal docela dost na piču boty, takže jsem tečel, vole, po skle. Já jsem nepočítal s tím, že půjdu na Urbex, víš? Plus ještě tady sklep. Tam se taky můžeme kouknout. A ty nemáš divný pocit, když tam jsi sám? Cože? Ty nemáš divný pocit, když tam jsi sám? No, já mám prostě uděláno. Já Prosím? nebojím. Že mám prostě uděláno. Já zase takovej nejsem. Jako abych se bál každý blbosti. No, plus tady asi něco zaváželi, protože tady je díra, nevím, jak co to sloužilo. Ten sklep byl zatopený, protože vedle je řeka, takže jsem se sem nedostal. No. Lidi tady píšou, jestli bys mohl ukázat tu řeku. To je ode mě trošičku dál, no. Aha. A je ode mě daleko, no. Ale když stoupne, tak je to hukot, no. Jestli ti něco říká řeka Planice? Jo. U nás kolem Boleslavy je taky dost budov, jo? Jo? Ty budovy jsou takhle asi skoro, já nevím, skoro všude. Takhle jakoby zbouraný, jakoby takový. No jasně, no, ale tohle je bývalá vodárna, no, co jsem se tak dozvěděl. No nic, já jdu zpátky do patra, protože to tady neskýtá. Jo, plus tady, Ale něco nevím, co tam ale jde vidět, že tam taky nikdo chodí. Cože? Tam taky nikdo asi chodí, jde to vidět. Je to vidět, no, chodí. To máš pravdu, sem chodí hodně lidí, no. To máš pravdu. Jako ono je to docela malý, jo, ale... Já jsem tu zapnu jen tak, abych věděl, přilákám lidi, ale asi moc lidí nepřilákám, no. No to by muselo být něco velkýho, víš co? No to jo, no. Třeba upuštěná nemocnice nebo něco takového. Já jsem se s sebou ani nevzal baterku, což mě docela se. A tu už chodíš dokola, že jo? No teď už jo, no. Teď už vlastně chodím dokola, to máš pravdu. No nic, ale budu končit, děkuju, že jsi se připojil a Jo, ale taky. Ale čau. zanech like a odběr.
Dej mi sledovačku. Dám. Dobrý, čau. Ahoj, čau. Tak se zatím mějte. Čau, čau, čau.